Máťa poprvé v Mirákulu. Na ostatní máš tam malý okno, počka musíte. Ale pojďte se, pojď se obou taky už. Chce se najít. Kaká, no, kozička, kaká, má bobky. Drž to ještě. Kozičky, řekni. Kozičky. No, tak jim to dej, dej mu to. Dej jí to. No, strčí to tam. Výborně. Matěji. No vidíš. Dobrý. Maťouko! Já tě nevypotil, ty vám... Maťo! A za sobou se to. Dobrý, jedeme. Pacák, pacáka. Čau.